chci zas uvítat u Minecraft Hardcore série. Koukněte se na to, co jsem udělal. No v podstatě nic. Vyšplhal jsem na kopec, srovnal jsem jeho terén, dal jsem pár schodů, abych na nich mohl líst. Dal jsem sem pár beden, pecí a krafťák. A tím jsem v podstatě na nějakou dobu ukončil sérii. A teď mi sem přišla kráva. A teď se aspoň do kamery, když už dělám takový krásný úvod. Nuž šikovna, ale ne na mě, do kamery. Tak nic, no nevadí. No tak se koukněte, co jsem všechno udělal. Nic, jako obvykle. Ale o to víc toho musím stihnout teďka, takže tohleto, tahle ta plocha, ta nebude co bývala, ta nebude hrad, ta nebude pevnost, ta bude můj barák. Protože na hrad je to ruku na srdce moc malý. A už tady mám i vlka. Tady není ani kousek trávy, jsou to jenom louče. Vás přitahuje světlo? Zajímavý. Jediný, co jsem dělal v offscreenu, to vám můžu pustit tady do okýnka napravo nebo nalevo, podle toho, jak se mi bude chtít. A uvidíte, že jsem jenom těžil, dělal jsem si větší důl a seká dřevo, což jsem možná ani nenatáčel, nebo nevím, ale v podstatě jsem dělal jednu jednoduchou věc. Sesekal strom, nebo pokácal strom, počkal, z něj vypadají sazeničky, zasadil, zase skácel a tohle jsem dělal dokola, abych měl aspoň nějaký to dřevo, 49. To je v podstatě celý, jako já potřebuji hlavně materiál, abych mohl konečně něco stavět. No a než se dám do spravování téhle vesnice, tak asi půjdu udělat ten svůj baráček. Protože ten barák, to bude ještě hodně práce. Hodně práce. Protože to ještě všechno musím dát o úroveň níž, abych mohl udělat podlahu, takže nechce se mi. Ale co mi zbývá? Také jsem přemýšlel, jak udělám podlahu, proto jsem si přece jenom sehnal to břízový dřevo, abych měl tu podlahu dobrou, aby to mohlo být jaký různorodý, i když pořád ještě nevím, jak to udělám. Já tak trošku improvizuju za pochodu, protože já chci, aby se mi to líbilo. Ten barák si chci co nejvíc přizpůsobit sobě. Takže co se mi prostě bude líbit a co v tu chvíli vymyslím, možná to ještě 4x předělám. To možná nevíte, že já když něco stavím, tak já to několik setkrát, to asi ne, ale několikrát prostě předělám, komplet to zruším a zase přestavím, aby se mi to prostě líbilo, protože já prostě, když to není ono, tak prostě znova předělat. Takže asi tak. A myslím, že vám tohle to taky asi možná zrychlím, nebo co bych vám mohl říct. No, mezi tím, co budu kopat šutry, vám můžu říct, že sledování téhle série je absolutně žalostný. Nezajímá to někoho, jako vážně? Furt, natoč Minecraft, hele, udělej nový video z Minecraftu. Ještě jste teda chtěli Supreme, který jsem teda měl v plánu, ale tam jako už není jako co dělat, tam můžu v podstatě jenom tu volnou hru, ten skirmish, ale víc co tam co dělat nemůžu. Napadlo mě, že prostě budu dělat tu hardcore sérii a že jo, chytnete se, bude se vám to líbit a ohlas 11 lidí. Vážně? Jako mě to dalo docela práci. Já jsem si jako dal práci, abych sehnal do toho muziku, abych to sestříhal vůbec, protože to asi nevíte, mi furt umírá počítač. Nevím, jestli vysláně počítač, ale disk se zasek, jsem musel vyměnit, takže jsem úplně přišel o disk, pak se mi zase smazal, no prostě není to jednoduchý. A sehnat pokaždý všechny ty programy, abych to mohl natočit, mít zálohovanou mapu, už jsem se poučil, když už se to stalo několikrát, mít zálohovanou mapu, nahrát jí tam, sehnat si všechny ty programy, abych to mohl natočit, sestříhat to, to taky nějakou dobu trvá, pak to uploadoval, což hodně, to je hodně velký kus. I když ten rendering je pořád nejvíc, jako to si budeme povídat, se to renderuje neskutečně dlouho. A pak ještě, když tam vyskočí takový malý erůrek a musíte to dělat celý znova.
Takže jestli si myslíte, že to je pro mě jenom takový klik, klik, klik a hotový video, ne, není. A jestli opravdu Minecraft nechcete, tak napište! Napište mi, jakou hru chcete. Já mám přes 40 strategií, jestli máte zájem. Ty střílečky, no, koupený je nemám, ale jestli chcete, abych je zahrál, tak nějakou free to play mi najděte. S mým komentářem by to mohlo být sakra zajímavý. Já se mnou si myslím, nikdy nenudíte. Já i v prvním díle téhle série jsem potkal krásnýho creepera, nebo to bylo ve druhém, nevím. Ale jako mě se dělo furt takový zajímavý věci. Třeba teď jsem si zasnul, když jsem to sesekal. Mám louče, díky bohu, že... Aha, to nefunguje, okej. Okay. Jako, nepočítejte s tím, že to budu po tmě. Tak. Tak budu kopat i přes noc. Udělal jsem si hnusný schody tady. Ten číp tady. Halo? Dostal si ho? Hej. Hej vlku. Hej vlku. Dostal ho? No, tamhle je kostivec, takže on spíš dostal toho vlka. Nevadí. Něco jsem chtěl a už jsem to zapomněl. Jídlo. Syrový nechci, tohle chci. Jo, já mám už málo brambor. Já si budu muset sehnat další. A taky půjdu na výpravu pro železo. Železa není nikdy dost, to byste mohli vědět. Diamanty jsou potřeba, zlato taky na něco, ale železo je nejpotřebnější. Já teďka jedu na... Odkaď? Haló? To šlo odkaď! Nevadí, budu dělat jako, že se nic nestalo. No, kde jsem to skončil? Ne, dobrý. Já jsem to fakt zapomněl. To nevadí. Určitě to nebylo nic důležitýho. Ale opravdu mi dejte vědět, jestli chcete nějaký jiný hry, protože pro mě by to neměl být zas takový problém. Jako, chtěl jsem hrozně moc natáčet Space Engineers, protože to je sranda, tam se furt něco děje, tam je strašně moc místa na to, aby se staly špatné věci. A špatné věci, to je prostě magnet na sledovanost nebo na zábavu, protože cizí neštěstí vždycky potěší. Takže teďka bych mohl zkusit tu podlahu. Já slyším toho kostlivce. Hej, bude ta postel levitovat? Jo, tak mám nejvíc BDS postel, co jsem kdy měl. Protože fyzika. To ne... Tak ne... Jaksi černý dřevo. Ne, že bych byl nějaký zaujatý, ale potřebuju tmavý dřevo. Tohle zahodím, řepu nechci, semínka taky ne, obilí zatím ne. Už mám vypálený šuter, budu mít stěny. Au. Parchante. Spadni. Spadni. Řekl jsem spadni. Ještě mi řekni, že umře. Umřu, tyjo. Takovýhle souboj bych fakt umřít nechtěl. Tak, to je asi všechno, co potřebuju. Tebe tu mám, z tebe si vypálím jídlo. Tady nemám. Vypálím si taky jídlo. No, a to... Tyjo, tohle dřeva zrovna dvakrát moc nemám. A tohle je důvod, proč jsem chtěl ten vypálený. Ten barák musí mít nějaký tvar. Zrovna obdélník, jako ty vole. Tak když tak udělám podpěru dřevěnou, je to není blbej nápad. Tady bude podpěra dřevěná. A tady to bude...
Ten barák bude dost šumně do vzduchu, ale proč ne? I když zase tak velký barák zase nepotřebuju. Bude to stačit? Tak. A trávu tady rozhodně nestrpím. Takže podloží baráků, základy mám. Jakž takž. Dobře. Takhle. Nebuď. Nebo víš, co tě čeká. Ještě ohradu nemám, takže tě čeká ta horší věc. Jatk. Dobrý. Tak už to má... Už to má tvar. Teď budu potřebovat... Tyhle ty krásný stonebriky. No, že bych bylo moc. A jak jsem to chtěl stavět? Já jsem to chtěl stavět stylem dovnitř, jakoby. Já jsem to chtěl udělat takhle. Já jsem debil, teď já ještě nemám tu podlahu, teď tohle je úrovní, tohle ještě v zemi. Takže podlaha. Podlaha bude takhle. Ne. To je tak, když improvizujete. Bude takhle, takhle, tukhle. Tak. Tady je roh. To já pokládám ty loučeně sere. Tak může to být takováhle podlaha. Pak to může být takováhle podlaha. Tyva, nevím. Ale tohle se mi líbí víc. Ale to zase nebudu mít na to dřevo. Budu... Je potřeba více dřeva. Ve Warcraftu by to bylo easy. Počtu pár... Prchantů pro dřevo. Já budu muset víc tam. No v noci tam nejdu. Takže bych to teda předělal. Začíná den. Možná bych ho mohl ještě trošku urychlit. Ano, vyspím se ve vzduchu, protože jsem si chtěl trošku provětrat peřiny. Ano, hoř hezky, jsi hodnej. Sekeru, těsně vedle. Ty budeš taky potřeba, tebe vemu. Hlavně nechci mít zase dlouhý díl a nechci mít zase, aby tam bylo jenom kecání, že jsem zase nic neudělal. Takže rychle si půjdu pro dřevo. Tady to skipnu. No, řekněme, že jsem tady něco zkusil. Udělal jsem si tady takovou branku, takový náčrtek, jak by to mohlo vypadat. Je to úplně takový jednoduchý, ale snad to bude pěkný. Těžko říct zatím, teďka to je takový velký progres. Nevadí, tak asi to půjde, jako jo, jako nechal jsem to offscreen, protože jsem to pětkrát předělával, ale jo, takhle by to vypadat mohlo, když teda si odmyslím ten sníh všude, no, teď ale jak to půjde dál. Takhle nějak, takhle nějak.
To by mohlo. Ještě bych tam mohl dát to surový dřevo, nespracovaný, a dát to jako trámy nahoru. To by mohlo. To by bylo hustý. Jo, to by byl masivní barák. A taky to hned půjdu udělat. Tu si sehnat dřevo. Tak jo, začínáme stavět, řekněme, náběh na druhý patro. I když ona to ještě nemám ani kolem dokola, takže nejsem si jistý, jestli to vážně chci teďka riskovat. Když ještě nevím ani kam to bude směřovat pořádně. Já to zatím dokončím, takže šup. Mám dostatek těch... Nemám to. Tady mám všeho nedostatek. To je špatný. Ani nemám krumpáč v ruce. Už jsem všechny krumpáče spotřeboval. Vypadá to, že jo. No. To je velká chyba. Nejmín tři, tak. To bychom měli. Tady budu mít jídlo, další jídlo. No a tady si dám vypalovat šuter. A tady taky. Tady tohle uhlí, tady jsem na tohle uhlí. Tady si taky dám vypalovat. Budu potřebovat hodně kamene. Tak, nevím, asi v tomhle díle ten barák nestihnu, ale minulých dílech jsem taky nechal všechno rozdělaný, abych měl potom k čemu se vrátit. Tam ten důl je taky jenom taková díra. Ale časem ho vylepším natolik, že to bude vypadat líp jak můj barák. To se mi taky občas takové stává, že občas udělám ten důl nebo takovou nepodstatnou věc v mým světě hezčí než tu nejpodstatnější. Takže může se stát, že můj důl bude hezčí než můj barák a propracovanější. No ale každopádně, když bude aspoň něco tady hezkýho, tak proč sakra ne? No, tak zase další. Možná jsem to přehnal trošku, ale budu dělat i druhý patro a budu s tím vypalovat, takže toho břízovýho bude potřeba ještě hodně. No tady vždycky něco zašustí a já se lepnu, že tam za sebou creepera nebo něco takovýho. A moje levitující posto už není tak levitující, jak to bývalo. Tak. Dělám si obrys, tebe nechci, tebe to taky nechci, ale seberu si tě. Tak, hlavně dát dřevo sem. Tak, pak už bych se potom nedostal. Zase to budu muset celý osvětlit, ještě ani nejsem v endu, v netheru. Jsem si zvedal, protože nejsem v netheru, takže nebudu mít ani glowstone, takže nebudu mít jak udělat lustr, takže zatím to bude muset být hnusně vyřešený loučem a no, čeká mě to ještě hodně práce. Ale já se na ní těším. Opravdu se s tím vyhraju. Tak, šup. Těsně vedle. Co dělám? Dělám tady vlatinu. Ne, špatně. Takhle. Budu to moc, tak. Už je taky moc, tyjo, já jsem úplně zapomněl, jak to mám. Tak. Mně došel cobblestone, to ne. Jak se to mohlo stát? Tak. No. Doufám, že už se mi vypadla druhá várka. Už mi to totiž moc nezbylo. Počkej. Tady jsem to trošku přehnal, ne? Takhle to má být. Jo. A schody. Za chvilku ten díl stejně skončí, tak nemusíte se rozčilovat nad tím. A ty to děláš furt blbě a ty děláš tohleto.
Já si s tím do příštího dílu dám trošku víc záležet a rozvrhnu si, kde co bude, protože teďka fakt jako ještě nevím. Tohle sedí, to sedí. Tak to druhý patro si nechám až do příštího dílu. Já děkuji, že jste shlídli tohle video. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám nelíbilo, tak táhni do hajzlu. Ne, nebudu na vás zlej. Tak mi můžete dát dislike, když vás to teda tak hrozně potěší. Jo, dal jsem palec nahoru, nebo palec dolů. Já jsem tak drsnej. No, hrozně drsnej, když dáš ten dolů. Wow. Nevadí. Konec. Já se s váma loučím a železo s vámi.